Čau lidi, já vás tu vítám. Jak jste si podle úvodu všimli, tak my jsme dvojčata. Jako a prostě tam stojí moje takový dvojče. Víte, že máme stejný vlasy, tak jdeme nahoru. Pojďte za námi. Tady na Zubštejně a vypadá to tu hezky. Teďka jsme na té nejvyšší věži, nebo ne na věži, ale myslím tím jako tady rozhlednu největší. A budeme tu dělat nějaký parkour, a nebo tu ještě budeme taky opíkat, tak můžeme jít dál. Takže lidi, jsme tady. To už je úplně večer. Víte asi, že všechno se natáčelo v jiný čas. Holky dole opíkají. No my jsme taky dole, jako. Ale my jsme v té spodní místnosti, že jo. Počkat, teď máš takovou naši šatu. Takže lidi, já jsem se šoupil. Já se šoupil. Když to začne natáčet, takže lidi. Teď jsme u auta a odjíždíme domů, kde bude už konec videa. To znamená, že já se s vámi loučím předem a potom bude ještě nějaký videa, který ještě nevyšly z toho důvodu, že my je musíme přenést z minikamerky do počítače. A jestli se vám líbil začátek, tak tady šupněte i hned like. Já tě hnedka já dělej. Už si ho tam dal. Si hodnej. Lidi, já se s vámi loučím, jak jsem říkal, u auta. Vy tam nevidíte, ale já jsem měl naštěstí čelovku. Ale jsem měl, jako tohle je můj druhý kanál. Ten můj hlavní kanál je dole v popisku. Jo, takže lidi. A písnička vyjde v úterý, kdybyste se ptali. Jo, takže kolega ji vydá. Jistě. Ale teďka si jde zdržímnout. No, takže užívejte.